Ahoj, já jsem Káťa, vítám vás u dalšího videa a dneska to budou neodolatelné nákupy za červen. Jinak u mě venku před chvilkou pršelo a teďka už je tam zase 100% sunshine, takže tady jak v prádelně, kdybych se leskla, tak to není jako, že by jsem se na to úplně vybodla, ale protože opravdu ta vlhkost hodně vzrostla. Co se týká tady toho videa, tak já jsem neodolatelný nákupy točila strašně let a poslední dobou jste se asi všimli, že nebyly, takže dneska zase jedny budou. Já ani nevím, proč jsem to netočila, mně se to jako zdálo ne úplně atraktivní, ale dneska tady mám, doufám, pár takových zajímavých nákupů. Kupíku, takže dneska si to zase dáme. Jinak za mnou můžete vidět Dracenka opět na scéně, protože Dracenka byla se mnou v ložnici, tam měla málo sunshineu, tak jsem ji přinesla vedle gauče, jakože ležíte na gauči a máte nad sebou palmu, krásný to bylo. No ale jak mívám v koupelně otevřený okno, tak Dracenka měla pocit, že je zimička a začala schazovat listy, každý den tak dva, takže jsem ji vrátila na to stanoviště, kde se jí vždycky líbilo a dařilo nejvíc, takže jak lidi s oblibou říkají, že žijí u své kočky, tak já žiju u své Draceny. Takže to by bylo z té omáčky okolo, a.k.a. předmluvy, asi tak všechno, můžeme jít na to. Nic v tady tom videu není jako reklama, spolupráce, akorát benefit mi teda přišel gratis, to se k tomu dostaneme, ale začneme takovýma jinýma věcma. Dost možná dostanu sodu, že to sem dávám, ale mě to tak překvapilo a potěšilo a okouzlilo, že výjimečně to sem dám pro ty z nás, co mají vlastní domácnost a součástí toho je i péče o tu domácnost. A já jsem byla v Tescu již tradičně na nakupu a doplňovala jsem celou tu baterii těch prostředků pro údržbu a úklid domácnosti. A kromě jiných věcí, které vůbec nestojí za zmínku, jsem objevila čistič záchodu, který je pro mě po těch všech Oceanech, Mintech, Lemondech, Forestech strašně příjemná změna. Ale je to limitka Dacus vůní Floral Fantasy, což je úplně jako krásná květinová vůně. Opravdu mě to potěšilo a má to úplně sytě fialovou barvu. A já mám ráda barvičky do záchodu. A tak jsem si koupila rovnou tři, protože limitka. Jeden stojí 30 korun, takže vás to nějak nezrujnuje a pokud vás tady to zaujalo, tak si asi pospěšte. Mají to v Tescu, jsem to viděla. No, takže rychle dál, já se omlouvám těm, co je tady to vůbec nezajímalo a jdeme teda jako čistě na kosmetiku. Hodně vás i nás zaujala tahle ta paletka očních stínů od Essence. Já jsem měla takové jako zatmění mysli, když jsem si tady tu paletku koupila, stojí 209 korun, kupovala jsem ji v DMku a jedná se o paletku z jedné z těch sezónních kolekcí. Vnitřek ukrývá takhle 9 stínů a já jsem si tu paletku koupila, protože jsem si potřeba udělat radost po tom, co jsem se nechala docela dobře okrást na bazoši. A jednu z věcí, kterou jsem se potěšila, je tahle ta paletka. Přesvědčila mě, nebo hlavně mě zaujala kvůli úplně jednomu jedinému očnímu stínu. A to je stín ze slisovaných třpytek, který jsem u Essence neviděla poprvé. Viděla jsem ho tam v nějakých těch vánočních limitkách, takže jsem věděla, že oni tady je to docela jako umějí, je to docela jako hezký. Blbě se to schání, rychle se to vyprodává, tak jsem po té poslední prostě skočila. Potom jsem si to samozřejmě dost vyčítala, že proč jsem si koupila takhle jako blbou paletku, jako v uvozovkách za 200, ale teďka už jsem se s tím tak nějak jako smířila, protože jsem zjistila, že i tenhle ten stín úplně dole je úplně jako božský rozjasňovač, ale ten je jako nádherný, že ho stačí úplně trošičku, dneska ho mám. To skoro vypadá, že šajní hodně, ale jinak je prostě takový jako moc fajn. A co se týká těch dalších stínů, tak jsem ochotná přiznat, že kdyby tam nebyly tyhle ty dva stíny, tak by mě ta paletka vůbec nezaujala. Na druhou stranu vím, že upotřebím ještě tento, tento a tento a tento. Takže 6 stínů z 9 jsou pro mě užitečný. A ten zbytek teda nevím, ale uvidíme, co ještě přinesou letní trendy. Je možné, že mě někdy třeba i s modrými stíny uvidíte, ale zatím o tom trošku pochybuji. Tak vás poměrně intenzivně už nějakou dobu na Instagramu masíruju touto silikonovou baňkou, zatímco se masíruju, aby jsem se zbavila doplavek ceulitidy. Řeknu to na plnou pusu, nechala jsem to přes zimu hodně rozjet, takže když mi v únoru nedopadla ta liposukce, tak jsem se prostě musela jako nějak jako vzchopit a začít se sebou opravdu něco dělat, takže jsem si koupila nový brusle, začala jsem jezdit na bruslích a začala jsem provádět poměrně intenzivní masáže na ty problematické oblasti pomocí tady ty silikonové baňky. Mám ji už asi 5 let a najdete ji na internetu pod názvem silikonová baňka. Ale o tom to tady teďka není, já vám to ukazuju, protože
že vždycky potřebujete něco, co vám bude pod tou baňkou klouzat. A já kromě skořicového masážního oleje od Topvetu, který už jsem vám ukazovala před x lety ve videu, tak používám nově tady ten Body Bee Body Butter. Oni začali vyrábět kromě těch peelingů kávových, taky tyhle ty másla na opalování a i další jakoby spray a různý věci, jako docela to je zajímavý. Mám teda variantu s banánovou vůní, ale přemýšlím dost vážně o piña koládě, protože já miluju vůni kokosu a ananasu. To si myslím, že by mohlo být děsně fajn. Ale co mě na tom hlavně zaujalo, že ono se to úplně jako strašně krásně jemně třpití, to je jako takový to na oko. Ale to hlavní a přínosný je, že to obsahuje hromadu beta-karotenu a vitaminu E, který jako omlazuje. A já mám normálně pocit, že když se tady tím máslem na opalování namažu, že mě se normálně ty nohy opalujou jako tak třikrát rychlejc a nádherně do hněda. Takže to mě strašně příjemně překvapilo. Jediný co, tak je to fakt jako extrémně mastný, což je super pod baňku. A musím říct, že jako jsem taková jako znuděná a přehlcená, tak tady to mě po dlouhý době prostě baví. Pak bych vám chtěla ukázat věci od Benefitu. Zásilky od Benefitu jsou úplně pro mě strašně velký potěšení. A když jsem teďka našla v pondělí avízo ve schránce a viděla jsem tam, že odesílatel je Benefit, tak já jsem si úplně jako venku na parkovišti poskočila radostí, protože ty zásilky jsou prostě nádherný a bude se vám to taky líbit. Kromě produktů, který vám samozřejmě taky ukážu, mě vždycky jakoby Benefit obdaruje prostě něčím navíc, co se moc jako nedá koupit. Jedno to byly Benefit podtácky, nádherný. Nebo sluneční brýle ve tvaru srdíček nebo kosmetická taštička. A neuhodnete, co to bylo teďka. A já už dopředu rovnou přiznám, že já si to nebudu syslit, já to dám do soutěže. Přiznám, že původně jsem se prostě chtěla nechat, protože to je top. Ale pak jsem si řekla, že ať nejsem sisel, tak udělám soutěž na Instagramu. Takže na tomhle chlubítku za nějaké to líbítko si můžete zasoutěžit u mě, až to tam bude na ten batůžek od Benefitu. Je to poměrně taková exkluzivní záležitost, takže doufám, že bude vítězka mít radost, že bude mít takovou hezkou batoženu na léto. A proč někdo z vás vyhraje batůžek, který jsem dostala, tak je to taky ku příležitosti tomu, že vyšel nový produkt od Benefitu. Já mám teďka tu čest vám ho představit. A je to nová browsing paletka, ale tahle ta je mnohem větší, tudíž i obsáhlejší. A je to plná palba na obočí a obsahuje 3 vosky, jeden čirej, druhý světle hnědej, druhý tmavě hnědej a 4 stíny. Takže já jsem úplně jako hin z toho velebnosti, protože vím, že si s tím strašně vyhraju, že když budu chtít výraznější obočí na večer, nějakým večerním líčení, tak použiju ostíneček tmavší a budu ho mít k dispozici, a když budu chtít třeba naopak jako jen tak jako no make-up look, tak použiju se jako světlejší. Nebo taky na léto k vodě se bude hodně hodit ta fixace tím voskem, protože ten vosk voda nesmeje a myslím si, že to bude úplně peckový. Já jsem do toho teda zatím nehrabala, abych vám to mohla ukázat, ale jsem si jistá, že to bude boží. A druhá věc, která mi přišla od Benefitu, je tahle ta mikrotuška. Tady to je skvělá věc. A krom toho, že má peckový balení, takhle jako elegantně protáhla, tak je skvělý, jak jsem říkala o tom bazénu a o vodě, nebo o koupání, že je vodě odolná, což jako na léto, nebo když se člověk v létě hodně potí. Tyhle ty věci to vydržej a to já hodně cením. Na druhou stranu jsem překvapila opět sama sebe, protože jsem si tak jako druhý četla na té krabičce jako návod, jak se to má používat. A dočetla jsem se, že člověk má jako jemnými tahy takhle jako to obočí namalovat. A pak to má rozblendit kartáčkem. A říkám si, ha, jakým kartáčkem? Už mám druhou, o kartáčku nic nevím. A najednou mi ten pohled ulpěl na té druhé straně. Vzala jsem takhle za ten konec a tam kartáček, jo. Musela jsem se najít i to vypotřebované balení, aby jsem si to mohla zkontrolovat, že ten kartáček tam byl i jako už u té první tušky. A přijdu si jako 100% blondýna. Takže pokud skončí tato tuška i ve vaší kosmetické výbavě, tak to říkám jenom, abyste věděli, že kartáček tam je. Jenom je pro blondýny důmyslně ukryt. A do třetice všeho benefitího i zlého, tu mám věc, kterou používám na konec, když si udělám obočí, tak abych to zafixovala. A je to gel na obočí Gimme Brow. Začali to na ten skvělý gel vyrábět ještě v dalších dvou nových odstínech, který je Grey a 375, což jsou odstíny, které při uvedení sklidily velký úspěch. A já mám teďka nově dvojku. Doteďka jsem měla trojku a musím říct, že i na blondýnu ta trojka vůbec není špatná. Takže se neváhejte mrknout, buď to v obchodě nebo na jejich Instagramu, protože ten záběr na ty odstíny mají opravdu jako
mimořádný. A vracíme se 7mílovým krokem do DMka. A já jsem tak nějak poslední dobou často na Instagramu narážela na takový ty videjka, který mě přijdou jako osobně fakt nechutný, ale že tam mačkají pupínky. Nechápu, proč to na tom Instagramu je, ale zaujala mě tam jedna věc a to je ten extraktor. A tak jsem si říkala, že by to mohla být fakt super věc. Až budu někde objednávat, tak ho přihodím do košíku, protože ho chci. No, ale přišla jsem do DMka, trošku jsem si chtěla udělat radost a našla jsem ho tam v regálu nějaký jako Ebelin DM a musela jsem si ho nutně koupit. A chci vám ho ukázat, protože se mi strašně líbí ta kvalita, jinak žádný velký nečistoty spletí díky tomu. Navíc jsem nedostala na druhou stranu. Tady to větší očko, to placatý, je docela dobrý jakoby na čištění takových těch úplně drobných nečistot. Oproti tady tomu, to se vždycky tak jenom do té kůže zaboří až někam do krve a moc mě to s tím nejde. Takže vás asi překvapí, že i přes tohle všechno jsem strašně ráda, jsem si to koupila a mám pocit, že to je jako nejlíp investovaných 90 korun za poslední dobu. No a na závěr tady toho videa, tady mám takovou prasárničku a už teďka se stydím, že vás to učím, ale mě to strašně vyhovuje. A to je to, není to žádná reklama spolupráce, je to prostě z mý hlavy, že v DMku mají takový ty akce na body. Že když si koupíte dva a více výrobků od nějaké značky, tak dostanete třeba 30x víc bodů a když si to spočítáte, tak je to v reálu třeba sleva na další nákup, třeba 100 nebo pade, nebo 125, 100 a já jsem se tak jako na to naučila, že já na tom docela ujíždím a při každém nákupu prostě kupuju nějaký prostě výrobky, abych měla body, abych pak měla slevu, takže já tam prostě chodím a každým nákupu mám teďka slevu jako. Ale díky tomu jsem objevila pár takových jako v pohodě věcí. Normálně vám tady sprcháče neukazuju, ale dneska teda výjimečně vám je ukážu, protože byla akce na deodoranty a sprchový gely Nivea a deodoranty a sprchový gely Rexona, takže jsem neodolala logicky a došel mi tam na ten sprcháč s leknínem od Nivea. Tak bylo na čase si pořídit nový. Já jsem si teda koupila i nějaký deodoranty Nivea i Rexona, jsem tak jako namixovala, ale co mě zaujalo, nebo co vám chci ukázat, je tenhle ten sprchovej gel s meruňkou. A když chci jakoby víc hydratovat, tak používám Niveu, protože ona je taková hydratační, mám ještě tady ten softík, ale chci vám doporučit, nebo přivoňte si v drogérii k tady tomu s tou meruňkou. A pak mi můžete napsat díky Káti o super tip, protože ten voní naprosto prostě jako meruňkový knedlíky, takže strašně mňam. Když mám pocit podrážděné nebo citlivé pleti, tak mám ještě tady ten senzitiv s heřmánkem. Prostě střídám to a pak, protože budíky byly jako i za Rexonu, i za Niveu, tak já jsem právě, že nevěděla, k čemu se mám jako přiklonit, takže... A neodolala jsem ještě tady tomu sprchovému gelu s liči od Rexony. Myslela jsem si, že to bude hrozný detergent, jako že to bude agresivní sprcháč, ale naopak mám ho strašně ráda na to, když se meju přes den, třeba po sportu, abych nebyla prostě upocená až jako do večera a strašně krásně voní. Blbý na tom je, že byl ve výprodeji asi za 20 korun, takže už jsem ho pak nesehnala, ale kdybyste ho někde sehnali, tak určitě do něj jděte, protože strašně krásně voní. A nakonec tady mám dvě věci z DMka, opět z kategorie, když si koupíš dva a více kusů, dáme ti 30x víc bodů. A to bylo Sios a Taft, ale Taft přišel s nějakou novinkou, jmenuje se to Taft Magic Volume a já jsem prostě neodolala to prostě nevyzkoušet. Říká, tyjo, volume, tyjo, kdo by nechtěl volume, já chci volume. Takže jsem si to teda koupila, má to teda originálně dvě stříčky, tahle ta je k vlasovým kořínkům a ta druhá bílá je do délek a je to produkt, které já jsem absolutně nepochopila, já vůbec nevím, co dělá, mě to prostě objem nedodává, teda dnešní objem jsem se teda takhle vzbudila, to ve vlasech nemám, ale já se musím přiznat, že vůbec nechápu, co tím ten výrobce zamýšlel, já to jako můžu ještě teďka zkusit, jako aspoň do délek. Jediný, co musím uznat, tak ta vůně je fakt super, ale teda chuť nic moc a jako... Nevím, co to dělá. Fakt nevím, co to dělá, jestli to je nějaký lehký lak na vlasy, nebo co to je, obsahuje to alkohol, nějaký dimetyléter, vodu, no, nepochopila jsem to. No a nakonec se mi povedla samozřejmě ještě jedna jobovka a ta je teda od Sios, protože body. Jako medaily bych si dala, protože tímto přísloví, čím víc nakoupíš, tím víc ušetříš, dostává úplně nový rozměr. A já jsem si koupila suchý šampon, v pěně, protože mě se strašně mastějí vlasy, jako asi hormony, nebo jak mám ještě ty odrosty, jak ty vlasy jsou zdraví, tak se mi strašně rychle mastějí. A říkala jsem si,
to je zajímavý, suchý šampony mám ráda, takže jsem to riskla, jsem to vůbec neznala. Jako ve vší úctě, já nevěřím, že tady to jako na někoho funguje, klidně mi napište, že to na vás funguje, ale můj pocit je, že si prostě dám ke kořínkům, k těm mastným, prostě mokrý pěnový tužidlo nebo mokrou pěnu, kterou musím vyfénovat, takže to už je takový jako ten krok navíc, jako to už není úplně bez práce, to už si tu hlavu snad půjdu radši umejt. A potom, když to vyfénuju, tak ty moje vlasy jako nebyly budmaštěný. Nebyly. Dokonce mám pocit, že když jsem to dala na čerstvý vlasy, jako abych prodloužila tu čerstvost, že mi to ty vlasy jako i trochu zmastilo. Já teda jako nevím, jestli to je tím složením. Ano, ve složení samozřejmě olej a panthenol, tak to mě teda pobavilo. Takže s politováním musím konstatovat, že tahle ta věc teda taky nesplnila moje očekávání. Já jsem si myslela prostě, že to bude to samý jak suchý šampon, ale prostě v pěně a že to bude fungovat. Ale kámo, takže budíš, jsem vám odstrašujícím případem v vlasových experimentech. Ale zase by to mohlo být dobré pro vaši peněženku, že to vlastně zbytečně nekoupíte jak já. Nebo jestli je tady někdo, komu to vyhovuje, ať promluví nebo mlčí navždy. A to by bylo z tady toho videa všechno. Doufám, že jste si to užili aspoň z půlky jako já. Musím říct, že mám pocit, že dneska ty věci byly fakt skvělý, teda až na ty poslední dvě. A že by vás něco z toho teoreticky mohlo zaujmout a inspirovat. Já vám moc děkuji, že jste si dívali až do konce. Budu se na vás těšit u dalšího videa. A zatím se mějte krásně a čau.